Ano, Evropská unie je společenství evropských států, čili dá se předpokládat, že by měla patřit i do Evropské unie. A aby to nebylo sobecké, jako myslím si, že není důvod, proč mít obavy. Proč si myslíte? Proč kladete takovou otázku? Jste profesionální? No. Pokud jde o Českou republiku v Evropské unii, tak naším cílem je vybojovat České republice nebo uplatnit Českou republiku jako sebevědomého, samostatného člena Evropské unie, který je schopen věci ovlivnit, na věcech se podílet. No, myslím, že to je správný krok, ale akorát mám menší obavy prostě, asi jako každý občan. Prostě, co nás čeká dál, jako, jak se to jako ten vývoj cenové politiky a... No já si myslím, že mohli počkat dva roky, za dva roky tam mohli vstoupit znovu a mohli mít třeba lepší podmínky než teďko, no. Protože my jsme středem Evropy, přes nás se všechno jezdí, že jo, takže to mohlo být možná lepší podmínky, no. Ale jinak ukáže to čas, no, to uvidíme, no.